Kapitola o Přemyslovi. Bylo za první jeseně. Slunečný, tichý den. Libušin kůň šel bystře určitým krokem. Nikdo z mužů ho nevedl, ni slovem neřídil. Šel jistě tak, jako by kráčel ke svému chlévu, až mužové žasli, až víry došlo do mění, tou cestou. Kůň, že poprvé nejde, že kněžna jízdou příšernou. Často tu jezdila za večerního soumraku a zase než zapěli kury, že se vracela do svého dvora. Ani krok nevybočil Bělouš z cesty, nic ho nesvedlo z jeho dráhy. Nejednou minuli stádo koní se pasoucích. Ich veselý řehot ho vítal a vábil. Než Bělouš kráčel dál, ni vpravo, ni vlevo zraků neobraceje. Když pak v širém poli zasedli pod planou hruškou nebo ve slabém stínu rudokmenné sosny, aby si odpočinuli, kůň kněžnin. Tiše postáv sám první zase vykročil na další cestu. Tak přejeli hory a pláně, až třetího dne ráno se blížili k dědině mezi stráněmi, kraji úzkého dolu, jímž řeka tekla. Když už dojížděli, vběhl jim jaký chlapec v oustrety, toho se zeptali pravíce. Ej, dobrý chlapečku, toli jsou stadici. A jeli v nich muž jménem Přemysl? To jsou stadici, řeklo jim pachole. A tamhle Přemysl v polivoli pohání. Spatřili opodál muže vysoké postavy, an vlíčených střevících za pluhem, statečně kráčel a pobízel ostnem spřežení strakatých volů jeden. Z nich měl hlavu bílou, druhý byl od čela po hřbetě bílý a měl zadní nohy též jako sníh. I jeli k oráči širokou mezí a když se mu přiblížili, zastavil se kněžnin kůň. Pak se vráz zbočil, vzepěl, radostí řechtaje. A pak se zas na přední spustil, sehnul hlavu před mladým oráčem, jenž zarazil pluh a zastavil voli. Vladykové vzali z Bělouše knížecí roucho. Sukni dlouhou vzácnou kožešinou lemovanou, drahý a krásný plášť i převlaky, přistoupili k Přemyslovi nízko se mu klaníce, pozdravili ho. Muži blažený, kníže nám bohy souzený, buď zdrav a vítej. Pusť voli, roucho změň, na kůň se rač posadit a s námi jeti. Kněžna Libuše a všechen národ Čechův ti vzkazují, abys s námi přijel a přijal vládu obě a tvým potomkům souzenou. Zvolili jsme tebe a svého soudce, ochránce a knížete. Přemysl mlčky poslouchal. Mlčky pak zabodl do země odku, kterou měl v ruce a pustil voli. Jeho jim snímaje pravil. Jděte, odkud jste přišli. Jen to vyřkl a již se vznesli a zmizeli obamžikem. Pod dědinou zanikli ve velké skále, jež se jim otevřela a hned zase zavřela, že nebylo po nich ani stopy. Poslům pak Přemysl takto promluvil. Žel, že jste tak ráno přišli. Kdybych byl mohl tuto roli do raty, byla by po všechny časy hojnost chleba. Ale že jste si pospíšili a mě mé dílo přerušili, vězte, že bude v zemi často bývati hlad. Zatím jakoby země dala suchému ostnu vráz, mízu a život. Počal ti lískový prut pučeti jako na jaře v keři. A hned také 3 odnože vyhnal, 3 ratolesti. Na nich se zelenalo svěží listí i mladé ořechy. Poslové žasli, vidouce ten div divoucí. Než Přemysl jich prosil, aby podle něho ke stolu usedli a zval je na snídani. Obrátil pluh a vzav z meze líčenou kabeli vyložil z ní pecen a sýr na jasnou radlici na slunci se svítící. Toť ten železný stůl, o kterém Libuše mluvila, tak si každý z vladyků v duchu připomněl a žasl. Jak s Přemyslem kol pluhu snídali a z jeho džbánu pili, uschly 2 ratolesti na lístce a hned opadly. 3. však rostla kvapem a bujně do výše i na šíř. Z toho až bázeň hosti pojala. Ukazovali si ten div a ptali se Přemysla, čeho to znamená, že 2 z těch haluzí zhynuli a jenom 1 zůstala. Toť vám povím, Přemyslvece. Vězte, že z mého pokolení začnou mnozí panovati, ale toliko jediný pán a vladař ostane. Pak se ho poslové ptali, proč ne na mezi, ale na železe jí, proto jím na železném stole.
odvětil zvolený kníže. Abyste věděli, že rod můj bude železný u vládě. Železo však u vážnosti mějte. Jím včas pokoje rok odejte, včas zlý se jim proti nepříteli chraň. Dokud Čechové budou mítit takový stůl, nepřátelé své přemohou. Když pak cizozemci ten stůl jim odejmou, Čechové pozbudou své svobody. Tak, pověděv, vstal a šel zposly do dědiny rozžehnat se svým rodem, nyní tak poctěným a povzneseným. Oděn pak v knížecí roucho s blízknaným pasem, obut obuví knížecí vsedl na bělouše, jenž pod ním opět vesele zařechtal. Když pak cestou se vladykové Přemysla ptali, proč vzal sebou kabelu a střevíce, z lipového líčí odpověděl: a to se mi je dal vám a dám na věky uschovat, by moji potomci věděli, odkud pošli, aby živi byli v bázni a lidí sobě svěřených netiskli z hrdosti, poněvadž jsme si všichni rovni. Když pak cestu dokonali a již přicházeli k Vyšehradu, vyšla jim Libuše vstříc v stříbrolesklé čelence se vzácnými korály jantaru a chalcedono na bílém hrdle. Šla v bělostné říze, krásná a vznešená, a radostné pohnutí zářilo jí z očí, které již zdaleka vyhlížely Přemysla na bělouši v čele poselstva. S Kněžnou šly její dívky, šli dvořané a nejpřednější ze všech rodů, kteří tu, jako všechen valný sněm, čekali na poselstvo a nového knížete. I zaradovali se všichni, jak ho zhlédli sličného, statného muže. Nejvíce mladá kněžna, jež vídala ženicha na Budči. Nyní si podali pravice a blaženi vešli do hradu. S nimi všechen národ u velikém veselí a za jásotu všech posazen Přemysl na kamenný stolec knížecí. I slavili nového knížete i sňatek jeho s Libuší. Slavili jej v podhradí i nahoře na hradě. Tam dvořané a hosté zasedli ke stolům na veliké síni, na prostorném dvoře a hodovali. Jedli hojná jídla a pili hojně medoviny, pili a pěli, nebo naslouchali pěvcům, jak hráli na struny a zpívali staré zpěvy o hrdinách a bojích zašlých dob. Slavili volbu, slavili sňatek za dne, slavili jej dlouho do noci, za světů ohňů a smolnic. A když ohně pohasly a nad lesy se již zardívalo raní zoře, ještě zvučel Vyšehrad, ještě zvučelo podhradí hlučným veselím a raní vítr nesl jeho ohlas za řeku ke tmavým lesům, stopeným v bělavé mlze. Kapitola